prezidentská volba, tak je aktuálně největší HR akce naší republiky. Vybíráme kandidáta na pracovní pozici. Pravidlo číslo 1 HR zní, vezmeš takhle ten štos těch životopisů, vezmeš půlku a půlku vyhodíš do koše, protože přesně nechceš dělat s lidma, který mají smůlu. Tohle se teda myslím, že udělali konkrétně s podpisama pana Janečka, že Karlovi ty podpisy takhle vzali a půlku jich narvali do koše. Štěstí neměl ani kvůli žádnému prvočíslu, nakonec mu to štěstí nepřineslo a prezident nebude, no, velká škoda. No.